Tak takhle ne. Takhle by to u vás doma, natož někde na ulici, nemělo v tuto chvíli určitě vypadat. Koronavirus a jeho epidemie ochromily celý svět. Jedním z důsledků jsou samozřejmě zvýšené prodeje potravin, ale i výpočetní techniky. Mimo záři reflektoru zůstávají nicméně domácí spotřebiče, kde některé skupiny také závratným způsobem rostou. Například pekárny chleba nebo mrazničky, jak mě informovala Alza v posledních dnech. Ale takovým králem, pokud jde o domácí spotřebiče, jsou v tuto chvíli čističky vzduchu, protože jejich prodeje vyrostly o více než 700%. Když se podíváte na největší e-shopy v tuto chvíli, tak můžete vidět, že spousta produktů, spousta modelů, obzvlášť zvučných značek, je v tuto chvíli nedostupná, nebo je očekávané dodání v řádu dnů, leckdy spíše týdnů. Já jsem ověřoval u některých dodavatelů dostupnost jejich zboží a bylo mi řečeno, že lze očekávat další kusy v dubnu nebo v květnu. Čistička vzduchu se stala hitem, je ale oprávněným hitem. Je opravdu čistička vzduchu tím, co nás před koronavirem ochrání? Na to si odpovíme v následujícím videu. Čistička vzduchu obecně je určitě skvělým produktem. Například v kombinaci s denním používáním robotického vysavače dokáže výrazně snížit množství alergenů ve vzduchu a celkově zlepšit kvalitu ovzduší v domácnosti. Zachytí pily, prach, spoustu dalších látek, včetně i některých těkavých. Samozřejmě to záleží na tom, jaké používá ta čistička filtry, případně jakými filtry vybavíte. Pokud jde ale o viry, tak tam je situace o poznání složitější. Na tuto otázku neexistuje v tuto chvíli jednoznačná a jednoduchá odpověď. Není čistička jako čistička a nejsou filtry jako filtry. Ta účinnost proti koronaviru konkrétně samozřejmě v tuto chvíli není nějak vědecky ověřena. Žádná firma si nestihla ještě nechat udělat nezávislou studii, která by účinnost jejich produktů potvrdila. V obecné rovině je ale určitě možné říci, že existují čističky, které ten virus zachytí. Záleží na tom, ale jaký mají filtrační systém. A na to byste se při výběru měli určitě zaměřit. Já teď tady držím v ruce filtr z čističky vzduchu. Je to filtr EPA E10. A tento filtr patří mezi úplně ty základní. A používá ho spousta čističek na trhu. V té terminologii, co se týče těch filtrů, bohužel panuje takový zmatek. Protože dřív se všem těm filtrům říkalo HEPA. A dodnes spousta odborníků, když o těch filtrech mluví, tak je prostě nazývá HEPA. Bez ohledu na to, jaký přesně ten filtr to je. Používají ten název i firmy, výrobci v marketingových materiálech. A to jednoduše proto, protože ten název HEPA už se prostě vžil a spousta lidí ho zná, zatímco ten název EPA nikoliv. Když se ale podíváme tady na tu tabulku, kterou jsem si připravil, tak můžete vidět ty jednotlivé typy těch filtrů. A ta tabulka je přímo z normy pro vzduchové filtry. A vidíte, že ty základní filtry nesou název EPA a teprve ty účinnější se nazývají jako HEPA a ty nejúčinnější jako ULPA. Kdybychom měli ty filtry napárovat k nějakým těm respirátorům, které se teď tolik řeší, tak ty Ečkové filtry odpovídají zhruba tomu, co nabízí ten respirátor FFP2. Jelikož tu ochranu proti tomu viru ale poskytuje až respirátor FFP3 a tomu odpovídá zhruba ten filtr H13, tak aby ta čistička skutečně s maximální účinností zachytila ten virus, bez ohledu na to, jestli ten virus letí tím vzduchem sám anebo je navázán na nějakou další částici, tak potřebujete čističku vzduchu s tím účinnějším filtrem. Bohužel spousta výrobců u svých produktů vůbec ten konkrétní typ toho filtru neuvádí. Napíšou zkrátka HEPA filtr. Ale u těchto produktů, které mají takto vágní popis, je často nasazen tento základní Ečkový filtr. Je nutné ale přiznat,
že i tento filtr dokáže zachytit spoustu těch částic toho viru. A ten důvod je, že ty částice toho viru spadají už do kategorie takzvaných nanočástic. A ty nanočástice se vyznačují takovou specifickou vlastností. Vykazují takzvaný Brownův pohyb. A Brownův pohyb znamená, že ty částice lítají ve vzduchu jako takové projektily. Naprosto chaoticky, bez jakékoliv predikovatelné trajektorie, neustále do sebe vráží a mění směr. A když ty částice do toho filtru vstoupí, tak díky těm odrazům jich je spousta zachycena. Nicméně, pokud chcete mít jistotu, že ta čistička zachytí ten virus, který má velikost, a to už je vědecky ověřeno, 0,06 až 0,14 mikronu, tak byste měli pořídit čističku, která má filtr H13. V reakci na tu koronavirovou krizi zahájilo mnoho firem výrobu těch účinnějších filtrů, HEPA H14 nebo ULPA. Alza například nedávno zalistovala velmi drahé čističky s cenou přes 50 000 korun. Jmenují se Sense Vital a jsou zajímavé mimo jiné tím, že používají kruhové filtry. Ten kruhový tvar toho filtru je výhodný v tom, že má větší plochu než ten filtr obdélníkový. A je to výhodné proto, protože čím větší plocha toho filtru je, tím větší množství vzduchu v daný moment přes něj projde. A ta filtrace je efektivnější pro tu danou místnost, protože proběhne rychleji a i se lépe pak ten vzduch v té místnosti logicky udržuje čistý. Pro tyto čističky, které jsem zmiňoval, tedy budou dostupné i ty filtry H14 nebo ULPA, budou dokonce nabízeny přímo jako ochrana proti tomu koronaviru. Na druhou stranu si uvědomte, že čím vyšší hustotu ty filtry mají, tím větší odpor kladou vzduchu. Takže proto běžné používání se vlastně ani nedoporučují, protože ta standardní čistička by snížila svůj výkon při nasazení toho extra efektivního filtru. Takže vlastně by filtrovala méně toho vzduchu a v důsledku i méně těch částic, i když ten filtr sám o sobě funguje lépe. Takže pro tu ochranu před tím koronavirem doporučuji zakoupit čističku, která už je přímo vyrobena pro používání s tím filtrem H13 nebo vyšší. Co nám ještě může výrazně pomoci v boji s bakteriemi a viry, jsou takzvané ionizátory. Těmi jsou vybaveny dnes téměř všechny čističky vzduchu. Jedná se o funkci, kterou můžete libovolně aktivovat nebo deaktivovat. Čistička má tento ionizátor umístěný uvnitř a ten ionizátor vlastně vytváří záporně nabité jonty, které vypouští do toho proudu vzduchu. A ty jonty se pak rozšiřují do celé místnosti, kde na sebe vážou mimo jiné právě bakterie a viry a urychlují jejich rozpad a likvidují je. Ještě dál jdou některé firmy, které vyvinuly účinnější systémy, kde do toho vzduchu jsou vypouštěny ještě jiné částice. Není zde prostor to kompletně vysvětlovat, ale například japonský Panasonic má systém, který nazývá Nano-E. A tento systém do vzduchu vypouští miliardy částic, které jsou s obrovskou účinností schopné likvidovat právě i viry. Firma mi dokonce poskytla studii, kterou si nechala v Japonsku vypracovat a která potvrdila, že jejich systém dokáže zničit dokonce 99,9% viru typu H1N1 a dalších. Je to tedy systém velmi účinný. Určitě bych doporučil, abyste při výběru té čističky vzduchu hledali tedy model, který je vybaven filtrem H13, HEPA H13, nebo vyšším. A pokud ta čistička bude ještě nabízet nějaký takový systém, o kterém jsem teď mluvil, tak je to ten přístroj, který skutečně dokáže ve vaší domácnosti zvýšit tu hygienu v tom ovzduší, řekněme, a zlepšit celkovou kvalitu toho ovzduší, včetně toho, že je schopen zachytit
ty viry a ty bakterie, které vás mohou ohrozit. Byť nechci z toho videa dělat nějakou lacinou reklamu, tak pokud bych měl doporučit nějaké konkrétní značky, tak při výběru určitě se nespálíte, pokud se podíváte na čističky vzduchu od firem, jako jsou Electrolux, Dyson nebo již zmíněný Panasonic. Tyto firmy v řadě svých modelů nebo v některých případech i ve všech modelech používají filtry HEPA H13, které, jak už bylo řečeno, jsou skutečně proti tomu viru dostatečně účinné. Často ty firmy mají i nějaký systém toho ionizátoru nebo pokročilejší systém, který potom likviduje ty viry a bakterie přímo ve vzduchu. Takovým nemilým faktem je, že ty čističky, o kterých jsem hovořil, ty nejúčinnější s těmi opravdu dobrými filtry a systémy, které aktivně bojují s viry a bakteriemi, tak bohužel nejsou v tuto chvíli ty čističky skladem. Takže stejně na ně budete čekat při nejlepším několik dnů, ale spíše několik týdnů. Nekupujte proto za každou cenu čističku jenom proto, že je skladem. Často se bude jednat o čističku, která není proti tomu viru dostatečnou ochranou. Je vlastně kuriózní, že právě čističky se staly tak obrovským hitem, protože v některých okolních zemích tomu tak není. Češi nicméně čističkám propadli. Co si myslím, že ale je trošku chyba nebo zvláštní, že například parní čističe se ve zvýšené míře neprodávají, rozhodně ne jako čističky vzduchu. Přitom parní čističe, kterými můžete velmi účinně bez jakékoliv chemie ošetřit a dezinfikovat různé povrchy, by měly být naopak tím, co budou lidé ve větší míře teď kupovat. Místo toho, aby doma používali přemíru chemie, kterou následně vdechují. Čistička vzduchu je rozhodně fajn věc. Nečiňte ale v panice z koronaviru unáhlená rozhodnutí. Nevybírejte jen model, který je aktuálně skladem a nekupujte ho za každou cenu. U čističky je důležité, jaké používá filtry. Zaměřte se i na další technologie, které slouží k likvidaci bakterií a viru. A dbejte i na výkon čističky, protože menší a levnější modely jsou často určeny pro menší místnosti. A v těch větších pochopitelně nenabízejí dostatečnou efektivitu v čištění vzduchu. Časopis Cell je jediným českým specializovaným médiem o trhu s domácími spotřebiči. Magazín je primárně určen profesionálům z oboru, ale k jeho odběru se může přihlásit každý. Stačí se registrovat na našich webových stránkách. Veškeré aktuality, novinky o dění a produktech přinášíme také na našem LinkedInovém profilu. A v neposlední řadě se určitě registrujte k našemu YouTubeovému kanálu.